přátelé, vítám vás u videa, ve kterém si budeme povídat o dvojkové soustavě a o zápisu čísel ve dvojkové soustavě. A jako úvod použiju takový úryvek z mého oblíbeného seriálu, který mě inspiroval k natočení tohohle z toho videa. But to set things back on course, I will propose a new topic of conversation. Oh, great. What is the best number? By the way, there's only one correct answer. 5,318,008? Wrong. The best number is 73. You're probably wondering why. No, no, we're good. 73 is the 21st prime number. Its mirror, 37, is the 12th. And its mirror, 21, is the product of multiplying, hang on to your hats, 7 and 3. Huh? Huh? Did I lie? We get it. 73 is the Chuck Norris of numbers. Chuck Norris wishes. In binary, 73 is a palindrome. 1001001, which backwards is 1001001. Exactly the same. All Chuck Norris backwards gets you is Siron Cook. Just for the record, when you enter 5,318,008 in a calculator, upside down, it spells boobies. Remember when you were wondering why the girls didn't want to eat with us tonight? Tak, doufám, že jste si to užili a že se vám to líbilo stejně jako mě. A pustíme se do té dvojkové soustavy. To, že 73 je 21. prvočíslo a že 37 je 12. prvočíslo a tak dále, to jsou hezký věci, ale mně se jedná o to, co tam zaznělo trošinku v té druhé části, v to později, a to, že 73 je v binárním zápisu palindrom. Sheldon tam říkal něco o tom, že 73 v binárním zápisu můžete napsat jako 1001001, jo. A tohleto, to je to, o čem si s váma v tomto videu chci povídat. Takže co to je dvojková soustava a jak funguje zápis ve dvojkové soustavě a k čemu je dobrý? To možná bude úplně nejlepší, když tím začneme, k čemu je dobrá dvojková soustava a proč byste měli umět nebo aspoň tušit, co to je dvojková soustava a jak funguje. No, dvojková soustava je způsob, jak reprezentovat čísla pouze pomocí dvou znaků nebo dvou čísel, nuly a jedničky. Ano, ne. Je to binární zápis. A to nemá obrovskou výhodu. Všimněte si, když my chceme napsat nějaké číslo, tak potřebujeme k tomu znát kolik? 10 znaků, že jo? Nulu, jedničku, dvojku, trojku, čtyřku, pětku, šestku, sedmičku, osmičku a devítku. To znamená, musíme mít nějaký způsob, jak rozlišit mezi 10 znaky. A jakýkoliv číslo potom jsme schopni napsat pomocí těchto 10 znaků. Fajn. No jo, ale někdy se hodí umět to pomocí méně znaků. Kdy? No například, pokud potřebuju zaznamenávat na nějaké médium, například na magnetofonový pásek, nebo na CDčko, nebo na disketu, nebo na flešku, to je úplně jedno. Zkrátka, nebo na děrný štítek, před 50 lety. Ale občas se hodí, a ty počítače to tak umějí, že jo, zaznamenávat číslo pomocí jedniček a nul. Proč je to dobrý? No protože když budu mít třeba nějaké magnetické médium, tak to záznamové médium můžu mít zmagnetizovaný buď to tímto směrem, nebo tímto směrem. Jo? Děrný štítek. Když budete mít děrný štítek, tak ten tam buď to díru má, anebo ji tam nemá. Jo? A to znamená, může to být nula, nebo to může být jednička. Nějaký optický médium. Buď to tam je nějaká odrazová ploška, nebo tam není odrazová ploška. A tak dále. Jo? Když se budete bavit o tom, jakým způsobem fungují počítače, tak počítačem prostě buď to proud prochází, anebo neprochází. Nebo optickým kabelem buď to jde, ta informace, jde tam světlo, nebo nejde. Jo?
Čili jsou to binární systémy, který umějí zpracovávat jedničky a nuly. A tudíž je velmi přirozený hovořit jejich jazykem. Jo? Tak, čili se jdeme naučit, jak zapsat číslo, třeba číslo 73 nebo i jiný číslo, v binárním zápisu. A cože to vlastně znamená? Jo? Tak. Začneme od toho, že si vlastně uvědomíme, jak funguje zápis v desítkové soustavě. Jo? Když tady napíšu číslo 3857, co to znamená? Jak my si to překládáme? Tohleto je pozice jednotek, tohle je pozice desítek, tohle je pozice stovek a tohle je pozice tisíců, že jo? A my tohleto číslo 3857 napíšeme takhle a automaticky to čteme. Ale ve skutečnosti to znamená, že říkáme, je tam 3x tisícovka plus, jo, 3x tisícovka plus 8x stovka plus 5x desítka plus 7x jednička. Jo? 3000 plus 800 plus 50 plus 7 je 3857. Takhle funguje náš zápis v desítkové soustavě. My máme dohodnuto, že poslední, nebavím se teď o desetinných číslech, jo? Řekneme obyčejnický celý čísla. Máme dohodnuto, že na posledním místě jsou jednotky, pak desítky, pak stovky a pak tisíce, desetitisíce a tak dále. Jo? A abychom teda mohli vyjádřit nějaké číslo, no tak používat cifry od 0 do 9, protože nejbližší vyšší jednotka je 10. Jo? Čili já musím být schopný říct 0x1, 2, 1, 1, 2x1, 3x1, až 9x1. A kdybych chtěl napsat desítku, tak už nepoužiju tuhle tu pozici, ale použiju tuhle pozici. Jo? Kdybychom fungovali ve 12kové soustavě, no tak bychom museli mít cifry 0 až 12. Jo? 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a třeba nějaký AB. Jo? Tak. Dokonce jsou jako velcí zastánci toho, že bychom měli mít 12kovou soustavu. A je to mimochodem kvůli práci se zlomkama. A kdybyste vás zajímalo, proč pravděpodobně pracujeme v desítku, jako lidi, jako proč fungujeme v desítkový soustavě, tak je to pravděpodobně proto, že máme 10 prstů. Jo? Takže to je pro nás nejpřirozenější. Tak, a teď zpátky k té dvojkové soustavě. Dvojková soustava funguje takhle. Stejně tak, jako tady máme napsané jedničky, desítky, nebo jednotky, desítky, stovky a tisíce, tak dvojková soustava funguje na tom, že má napsaný, nebo ty pozice odpovídají jednotkám, dvojkám, čtyřkám, osmičkám, šestnáctkám, dvaatřicítkám, čtyřiašedesátkám. Jo? Prosím vás, je to takto. Jo? Dvě na nultou, dvě na prvou, dvě na druhou, dvě na třetí, dvě na čtvrtou, dvě na pátou a tak dále a tak dále. Takže, když budu chtít napsat číslo 15, tak číslo 15 rozložím na 8 plus 8 plus 4 je 12, takže plus 4 a potřebuji ještě plus 2 a plus 1, jestli se nepletu. Jo? Čili ve dvojkové soustavě bych to napsal tak, že pod jednotkou bych dal jedničku. Máme jedničku? Používáme. Fajn. Používáme dvojku? Používáme, proto tam dáme jedničku. Používáme čtyřku, ano, proto sem dáme jedničku a osmičku, ano, a zbytek nuly, jo? Číslo 0, 0, 0, 1, 1, 1, 1 je ve dvojkové soustavě 15. Myslím tím toto. 1 krát 1, 1 krát 2 na nultou, 1 krát 2 plus 1 krát 4 plus 1 krát 8, jo? Dobrá. To si smáznu. Pojďme se podívat třeba na nějaký další číslo. Jinak,
Pojďme si zkusit třeba číslo 1 0 0 1 1 0 1. Jo? Co to je za cifru? Co to je za číslo? Tak. Poslední cifra odpovídá dvěma na nultou, což je 1. Pak tam jsou dvojky, čtyřky, osmičky, šestnáctky a mě už se to sem nevejde. Takže tahle stajní, jo, aby to bylo takhle hezky, jo, vejde 32, 64. Jo? Čili toto číslo je, vezmu to od konce, 1 plus 4 plus 8. Dvojku jsem tam nepsal, protože u dvojky je 0, jo? Je to jako 1 krát 1 plus 0 krát 2 plus 1 krát 4 plus 1 krát 8 plus 0 krát 16 plus 0 krát 32 plus 1 krát 64, jo? Čili celkově to je kolik? V naší desítkové soustavě, v desítkové soustavě to je 64 a tohle je co? Ježíš, tam je nějaký moc složitý, 12, 13, 77, jo? 77. Takže teďkon Chuck Norris všech čísel, jo? 1 0 0 1 0 0 1. Tak, je to palindrom, že jo? Tam zaznělo slovo palindrom. Co to je palindrom? Palindrom je číslo, které ze předu i ze zadu vypadá úplně stejně, jo? Když ho přečtete pospátku. Například v desítkové soustavě číslo 121 je palindrom. Nebo 3, 1, 2, 1, 3. To je také palindrom. Protože ať ho přečtete ze předu nebo ze zadu, tak dostanete to samý, jo? Fajn. Chuck Norris všech čísel je 1 krát 1, 2, 4, 8, 16, 32, 64. 1 krát 1 je 1 plus 8 plus 64. Celkově 73, jo? V desítkové soustavě. Takže takovým způsobem funguje dvojková soustava, respektive převádění z desítkové do dvojkové. Jo? Je to založený na tom, že mám jenom dva znaky, nulu a jedničku, a tudíž musí ty moje skoky probíhat ne po desítkách a stov, jo, jakoby ořád, ale po mnohem menších skocích. To znamená dvojnásobky. Jo? Zatímco mezi jednotkou, desítkou, stovkou jsou skoky o desetinásobek, tak tady jsou skoky o dvojnásobek. Jo? Z jedničky na dvojku je krát dva, ze dvojky na čtyřku je krát dva. Krát dva, krát dva. Protože je to dvojková soustava. Jo? Tak. Fajn, pojďme si hodit pár jednoduchých příkladků. Pojďme si dát třeba číslo 17 ve dvojkové soustavě, číslo 124, jo, 124 a třeba číslo 1250, jo? Takže 17 můžu napsat a že jo, teď přemýšlím o tom, rozkládám to na součty mocnin dvojek, jo? Čili 17 je 16 plus 1, čili ve dvojkové soustavě to napíšu jako jedničku, potom dvojka tam není, čtyřka tam není, osmička tam není a 16 tam je. Jo? Čili tohle je zápis čísla 17 ve dvojkové soustavě. Je to 1 krát 1 plus na druhou, na třetí, na čtvrtou, na pátou, 1 krát 2 na pátou. To je nějaký divný. Na prvou, na druhou, na třetí, na čtvrtou. 2 na nultou, 2 na prvou, 2 na druhou, 2 na třetí, 2 na čtvrtou. 2 na čtvrtou je 16, 2 na nultou je 1. Jo? Fajn. 124. 124 je 64. 64 je 2 na kolikátou, to je tak 2 na šestou, že jo? 64 plus 60, že jo? Je to tak? Jo, 60 a 64 je 124. 60 je 32 plus 28, že jo? A 28 můžu napsat jako
16 plus... Plus kolik? Plus 12, že jo? A 12 můžu napsat jako 8 plus 4, jo? Tak, dává mi to dohromady součet 124. 64 a 32 je 98. Ne, 96. 106. 112. 124. Jo? Čili ve dvojkové soustavě to bude. Je tam jednička? Není. Je tam dvojka? Není. Čili 0, 0. Pak jsou tam čtyřky. Pak jsou tam osmičky, pak je tam šestnáctka, pak je tam 32 a pak je tam 64. Jo? Tohle je zápis čísla 124 ve dvojkové soustavě. Co těch 1250? No tak tady už to bude nějaký složitý, že jo? Takže 1250. OK. Jaká je nejvyšší menší mocnina dvojky? No 1024, že jo? 1024 je 2/10, jo? Takže 1250 můžu napsat jako 1024 plus, a kolik nám chybí? 250 minus 24, to je 226. Je to tak? 226. A 226 je, takže 1024 opisu, a 226 můžu napsat jako co? 256 je 2/6, že jo, nebo na kolikátou, na sedmou, takže to je moc, takže 128, jo. Takže 226 je 128 plus, a kolik mi chybí? 98. 98 je 64, 98 minus 64 je kolik? Kolik mi chybí do 98? 6 je do 70, 26, 34, jo, plus 34. A 34 je 32 plus 2, jo? Takže, radši ještě zkontroluju, 32 a 2 je 34 a 64 je 98 a 128 je 226. A 1024 je 1250. Čili to funguje, jo? Čili jak napíšu tohleto číslo, tento součet v binárním zápisu? Je tam jednička? Není. Čili za jednotky 0. Za dvojku? Jednička. Je tam čtyřka? Není. Jo, takže není, takže píšu 0. Abych to měl, jestli to píše blbě, tak já to, no, budu to psát takhle. Takže 0. 1 za dvojku, za čtyřku má být 0, za osmičku 0, za šestnáctku 0, za 32 jednička, za 64 jednička, za 128 jednička, za 256 0, za 512 0, za 1024 jednička. Jo? Takže 1, 1, 0, 1, 1, 1, 0, 0, 0, 1, 0. Tohle je 1250 v binárním zápisu. Jo? Tak. Je z toho celkem jasný, že když byste chtěli v tom binárním zápisu zapsat nějaký hodně velký číslo, tak budete potřebovat hodně pozic. Jo? A to je ten důvod například, proč starší počítače neuměli pracovat s vysokými čísly, protože když se ukládá to číslo v binárním zápisu do paměti, tak potřebuje jakoby... Představujte si to tak, že ta paměť má, a ITáci mě teď samozřejmě uškrtějí, pravděpodobně to není asi úplně přesně takhle, ale pro představu to úplně postačí. Představte si tu paměť, že to je nějaký proužek nebo nějaká destička, na který jsou jako chlívky. Jo? A do těch chlívek buď to může být napsaná nula nebo jednička, jo? A ta nula nebo jednička se tam vepisuje tak, že pokud je to nějaký magnetický médium, tak udělám magnetizaci jedním nebo druhým směrem. Jo? A pak to nějaká hlava čte, že jo. Čili,
Když chci napsat číslo 1250, jo, tak potřebuju minimálně raz, dva, tři, čtyři, pět, šest, sedm, osm, devět, deset, jedenáct, jedenáct chlívků, jo. A jedenáct chlívků zabírá hodně velký prostor té destičky. Dřív třeba, že jo, byly osmibitový počítače, jo. A čili my jsme mohli mít jenom 8 chlívků, každý chlívek je jeden bit a dokáže nést informaci typu ano, ne, jo. Čili my jsme byli schopni pracovat s osmibitovými čísly. To znamená, že nejvyšší číslo, které bylo zaznamenatelné, bylo mělo jako 8 chlívků, to znamená 2 na 7 byl ten nejvyšší člen, že jo. 2 na 7 je kolik? 2 na 5 je 32, 64, 128, jo. Plus nějaký ty předchozí, čili 255 bylo maximální číslo, které by se dalo zaznamenat, jo. Myslím, že tak něco, jo, takhle plus minus, no. Kdyby byly v 8 chlívkách napsané samé jedničky, tak je to číslo, 255, jestli se nepletu, jo? No. Tak jo, takže to byl takový jako lehkej úvod, to jsem vám chtěl říct, jakým způsobem funguje dvojková soustava. Dozvěděli jste se vlastně malinko i o tom, jak funguje desítková soustava, že jo? A jakým způsobem převádět z jedný do druhý, jo? Když chcete převádět do dvojkové soustavy, potřebujete to číslo v desítkové soustavě rozložit na mocniny dvojek a pak je napíšete ve správném pořadí. Když to děláte opačně, když ze dvojkové soustavy převádíte do desítkové, tak potřebujete jenom posčítat příslušné mocniny dvou. Ta úplně nejvíc poloha vpravo odpovídá 2 na 0, což je jednička, pak 2 na prvou, 2 na druhou, jo, 4, 8, 16, 32, 64, 128, 256, 512, 1024, 2048 a tak dále a tak dále. Jo? Tak jo, super, přátelé, díky, doufám, že jste si užili, mějte se krásně a uvidíme se někdy příště. Jo, a kdyby vás zajímaly nějaký další věci o matice, tak se mrkněte na Matematikátor. Čau!